Abychom si procvičili písemné odčítání do tisíce, spočítáme si několik příkladů. 984 minus, nesmím zapomenout, 772. Podtrhnu, počítám ze spoda a dopočítávám. 2 a kolik chybí do 4? 2. 7 a kolik chybí do 8? 1. 7 a kolik chybí do 9? Dvě. Tento příklad byl velice lehký. Nikde jsem si nic nemusel půjčovat, jenom jsem dopočítával a dával jsem si pozor, abych psal výsledky do správných sloupečků. Druhý příklad. 571 minus 328. Podtrhnu, dopočítávám. 8. A kolik chybí? Do jedné to nejde, musím dopočítávat vždy do vyššího čísla. Do jedenácti a tři chybí do jedenácti. Jedničku jsem si počil, jedničku vrátím. Vrátím mi tady do, k té dvojce. Dohromady to je tři, ale stále dopočítávám. Tři a kolik chybí do sedmi. Čtyři. Nic jsem si nepočil, nic nemusím vracet. Tři a kolik chybí do pěti. Dvě. Tady bylo obyčejné dopočítávání. Další příklad. 335 minus 279. Potrhneme, vypočítáme. 9. A kolik chybí? Musím počít? Do 15, 6. Vrátím. 8, 1 a 7, 8 a kolik chybí do 13? Zase musím půjčit. A 5 chybí do 13. Vrátím ke dvojce, dohromady 1 a 2 jsou 3. A kolik chybí do 3? 0. 0 jako první číslici psát nebudu. Takže výsledek je tady pouze 56. Poslední příklad. 1000 minus a teď musím dávat pozor, kam číslo 827. 827 zapíši. Jednotky pod jednotky, desítky pod desítky, stovky pod stovky. Řád tisíců, tady je jenom jeden. Takže počítáme. Sedm a kolik chybí do deseti? Tři. Vrátím. 1 a 2, 3. A kolik chybí do 10? 7. Zase musím vrátit. Dám dohromady. 1 a 8, 9. A kolik chybí do 10? 1. Vrátím. Tady je 0, ke které přidám jedničku. 1 a kolik chybí do 1? 0. Výsledek 173. Takže jsme si ukázali několik příkladů, na kterých jsme si procvičili písemné očítání do tisíce.